Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dneska si vyrobíme přáníčko. Můžete ho darovat komu chcete a je to přáníčko jen tak. A my se na něj můžeme vrhnout. Budeme k tomu potřebovat obyčejný papír, pokud chcete může být tvrdý, pokud nechcete může být klidně měkký. Já mám teda měkký, potom nějakou fixu, já mám teda konkrétně, čekejte, tady zkusím nějak jako ukázat. Já mám tady liner, koupíte ho normálně v papírnictví, potom budete potřebovat tušku, gumu, nůžky a nějaký tři libovolné barvy papíru. Mám tři, ještě tady mám zelenou. No a my jdeme na to. Takže dáme si to všechno, co budeme potřebovat, zatím na stranu a vezmeme si papír a přehneme ho na půl. Tak hezky jako růžek na růžek. Tak a pokud chcete, tak si klidně můžete vzít tady někde i jako pravítko. Vezměte pravítko a můžete to zaříhnout pořádně, aby to bylo hezký. Ale pozor, můžou se vám i tím pravítkem do toho papíru udělat i nějaký menší rejhy. Já je tam teda nemám, ale může se to někdy stát. Tak, přáníčko si nastavte tak, aby se vám to otevíralo, jako když si třeba vezmete, nevím, školní sešit, tak vidíte, že se to otvírá takhle, tak takhle musí se otvírat i přáníčko. Nemůžete to mít takhle, aby se to otvíralo zleva doprava, ale zprava doleva, tak. Tak, teďko si předkreslíme takovou, já vám to tady nakreslím a ukážu. Vypadá to trochu jak váza, ale váza to není. Z toho budeme dělat balónky. Takhle to vypadá. Takže si to tady dolů takhle nakreslete, aby to jako bylo zhruba v prostředku. A potom si z toho uděláte takový jenom čáry. Já teda budu dělat, v mém případě budu dělat jenom tři. Že je dám takhle do stran. Když chcete, můžete rovnou použít to pravítko. Mně se to tady nepovedlo, tak to tady odgumuju. Tak. Udělám takhle čáru. Je to jedno, jak dlouhý. Tak, jsem si takhle udělala tři čáry a na ně potom budeme lepit takový balónky. Takže si vezmete kus papíru, ale jestli chcete, tak si můžete kousíček odstřihnout, protože budete potřebovat jenom malinký čtvereček papíru. Tak, přáníčko si teďko můžete dát na stranu a uděláte... Nakreslíte, já vám to taky ukážu, takový ten spodek toho balónku. Takový to spodek balónku. A na to uděláte ten balónek. Můžete klidně větší, já si tady ještě udělám takhle větší, abych to potom mohla s tím srovnat. Vidíte, takhle jsem si ještě nakreslila vedle trochu větší a na to jsem si nakreslila, jak bych chtěla, aby to vypadalo. Tak, můžeme to vystřihnout.
A všechno tam budeme teda lepit po jednom. Stříhá se tohle to hrozně blbě, ale já věřím, že kdo je šikovný, tak to zvládne, a nebo si normálně jako já, protože mě to fakt jako nechlo vytřihnout. Tak si normálně udělat takový za čtvereček. Tady zkusím nějak jako ukázat na tom papíru. Takový za čtvereček. No na tom papíru to ještě uvidíte, takže ještě si to potom můžete nějak stopnout. Tak. Tohleto pidi, jo, ještě jsem zapomněla, pardon, zapomněla jsem na lepidlo, to taky budete potřebovat, takže já se ho tady takhle vyndám. Nevím, kde je. No, tak já mám zrovna tohle. Oh. Tak, to nalepíme. A nalepíme to takhle, já vám to hned ukážu. Takhle si to nalepíte. Potom vystřihnete ten kus, jak jsme si říkali, takže ten vršek toho balónku. Jo, co jste si tam předkreslili. A nalepíte to na to. Ježiši. Fujky. Trošku jsem odlepidla. Tak. Můžeme to tam nalepit. Tak. Takhle to vypadá. A teď si to uděláme zase z jiného papíru. My jsme udělali trochu změnu, protože nechceme mít oba balonky stejný. Si vezmeme žlutý papír a tam si uděláme to samý a já si teda toho pidižvíka si rovnou vystřihnu, protože takhle se mi to bude stříhat líp. Můžete taky tak, ale je to na vás. Pokud vám to takhle nejde, tak si to můžete udělat, jak vám to jde. A potom si zase vystříhneme ten vršek toho balónku. Vidíte, nebo že to je moc tlusté na to, aby jsme to tam mohli dát, tak si to musíme zastříhnout. Tak. A nalepíme. Potom uděláme si zase jinou barvičku, ale je to samozřejmě na vás, udělejte si to podle sebe. Tak. Je, zase si vystříhneme toho malého pidižvíka. Nebo když si zavážete balónek, tak tam máte takhle to, co se zaváže. Je to tady trochu lítá. A jestli chcete, tak si to jako můžete udělat i vlnitý, protože jako když se zaváže balonek, tak dole to dáte takový vlnitý, tak si to klidně můžete udělat vlnitý. Je to úplně na vás, udělejte si to, jak potřebujete. Ale doporučuji si to udělat více barevný, protože to bude potom hezký. Tak.
zase nalepíme. Tak. Takhle máme balónky. Zavřeme lepidlo, ať nám nevyschne. Takhle, už máme nalepený balónky a teď si stačí vzít tu fixu nebo ten liner a obtáhnout ty balónky. A pokud nechcete, tak si ty balónky obtahovat nemusíte. Je to opět na vás. Já si je teda obtáhnu. A ještě takhle, jak máme dole ty čáry, tak je obtáhněte. A dole, jak jsme si udělali takovou tu menší vázu, nebo vázu, já tomu tak říkám, protože to tak vypadá, jak jsme si tady dole udělali tohleto, tak tomu můžete klidně vybarvit jakoukoliv barvou. A jak máte takhle ty čáry na ty balónky, nebo ty držátka, tak se klidně můžete udělat i jako vlnitý, protože třeba když do těch balónků třeba takhle někdo šťouchne nebo fouká vítr, tak se ty balónky nějak vlní, takže to určitě nemusí být přímo rovná čára. Takže se nebojte, když to uděláte vlnitý, tak to nemáte zkažený. Tak. Dole si to ještě můžete vybarvit. Já to udělám nějak. Jedna zrovna fialovou, tak si vezmu tady fialovou a vybarvím to. Tak. Jo, a kdo by neměl doma barevný papíry, tak si to tam klidně může nakreslit pastelkama nebo fixama. No, takhle to máme a ještě si nahoru můžete napsat, pro koho to je. Tak já tam napíšu, pro koho to je. Tam napíšu, jo. A stačí už dovnitř jenom něco pěkného napsat a máte přáníčko. Tak jo, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Budu se zase na vás těšit příště a u dalšího videa. Ahoj!